No jíze, já se by u naší to impa. Nebo dobře vyšlíte, já to jsem do chvíli měl. Takže nenapadne. No, co mi se mohl říct. Je takový info, že Charlotte Emily. Ona dělá stream, kde se můžou pojat šat, bylo to po noci, jeden den to bude taky noci, ale ve 20 hodin jdu spát. Užijte je praxe a jak šat říká tom streamu, tedy tom, kde si můžu pobojat šat, Šelton říká všechno, co měla říct, ale taková prostě řekla na muslimu, takže ej, tohle je jiný, proč Šelton říká, co dělat, vydá se mnou. Je to super, že udělá info, že jde. No. To je full tam je, že to byla šat, to jsem taky jenom šat, co se jmenuje, co se jmenuje, aby to ale to, že jste tam celý různý zprávy, to je, řekněme, takový jako znepokojivý, když prostě šat, jako duši, že zjistuje, že ty lidi, co chodí na sny, jsou zlí a nemají úctu duši. Takže tak. Pošel to má do mikrofonu místo mě. Požádal jsem měl za nejmém už jako pány, s tím, jak to bude. Je to takový informačnější teďka. Než bylo, takže tak. Takže šalot stejně se jí to samozřejmě dovolil a s tím, aby se mohla pokecat s lidama, který nezná a živý prostě tak. Lidi jsou idioti, že si ještě může šalot je duše a potom jí když jsou tak jako kdyby to bylo chráp. Já to vzniká. Jo, musím jasný. To byl ženský hlas. Z které jsi idioté pochopil, že to byl ženský hlas? Na to streamu, he? Na to streamu. Tam jako jsem si, že každý si nevidím, ale vidím. Byl jsem na začátku streamu, pak jsem vyšel za hněmem, domů jak to bude snímat tam. Prostě pojede do těm, jak to stipuje. Jde a mám svoje sny v pořadavě, ale ty, co nemají sny, se po mně nuk. Někdy mají sny, někdy si dokážou. Že ty sny realizovat, že moje sny se budou dostat skutečnost. Pozvu se vám Paříži, a myslím si, že se jíždí pojít mi chránce, a já pozvu se vám Paříži, a nevěděl, kdo ho zůstal dá. Pojď se mi na Paříž, ani rok. Pojď do sebe blíž, a pak. Víceméně, počal teďka třeba info a syn, je z toho důvodu, že
co jim dovolil, byl, aby byla zkusit natáčení, si zkusili, aby byla info, bylo to i důvě. Ten kanál už není jménem Mili, ale jménem je A Short Mili. Ano, ten kanál jsem ne, nechám to kanál jménem Mili, aby to byl jasný. Všem. Jo, jménem Mili. Takže na jménem jiný mi to bude jako skutečné jméno, ale to bude jako vítěz. To má. Takže já nechtěl být nikdy a jiný obal. Ale chtěl jsem zkusit to, co jsem chtěl zkusit. No. Vždycky to u mě něco šlo bylo paří a tam mě to. Jako to, co jsem viděl. Z toho mráku, tak jsem se zaružil všechno. Jsem mráku, že ale mráku se tam mají taky ten. A to je, ale to proč? Mějí to páří, je tam zkusit to malání, aby paříjení viděli, že fakt malovat umí. Celou tu dobu. Budu jsem psal denní. Její budu se i nadále. Ale nikdy se nejde se. Já tam zůstanu. A pokud se tady jdete do Silent Hill, jenom se to posunávají, tak vás upozorňuji na to, že ten Silent Hill neskončí. Ono to ještě jede. Pokud se jdete v Silent Hill, tak ať. To tu se nějak zemřete. Už čestý zpět není to. Loutka zůstane vždy loutkou. Jenže já jako loutka nejsem. No, papet, loutka. No, asi pade sebe jako loutkář. Ale Charlotte Emily je loutkářka, která má žádná ústřední duše na ústřední. Nejsou poslední FNAF, aby se viděli, co přibyluje a co se na něho. Víte, když mě je za FNAF, tak se neuvidí, že šel Emily a Hen Emily je součást. Tak šel pak. Už ukážem do Infa, když víš, už jiný na Ameriky a New Yorku. Tak. Jo, New York a Paříž. Budu to vysvět podat, takže ej. Tak to je. Nějak. No, byla ten vyspadej, nevím proč. Takže teď se nemůžu zaměnit na můj kanál. Požil byla ten Shadow. Takže to bude na dozruších volbě, aby se mohla tenhle ten kanál i zabanovat. Dozrušil. Ty dva odběratele, ty tam byly. Jestli to byl někdo z těch obyvatelů, kteří mi dali odběr a pak dali obě pryč a zaměřili se na zrádce a toho hajza, toho paka, který si myslel, že si vytvoří gamistický kanál, kde bude natáčet všechno kopírovat, kopíruje obsah jiných. Což je palice v akci, která je natočena už dřív. Oni jsou to natočí úplně stejně. Když pozval to člověka a velmi skopíroval váš obsah. Co on jediný dělá? Je to, že neostatní hry nadává. Což je FNAFko, Roblox, a on to sám hraje. Jo? On to dává, ale sám to hraje. Takové je to ideo, jo. Jak uzájník, je to tady čuják? Namyšený jak kokrot. Půle mě z tichého cigaret a jen řídí jen kuchu habro.
Antes de pasar con última fia ni la puta y pues que eso ya es algo sistema chao tu chama ver no ti veye que eso usaría me hizo posible ochi vai tu ustam dan zabudovani pochi se discusión inglés a uji que a coach Olha, já é ótimo. Por isso, eu vou agir e duxi, assim, só. Bem, é a raiz. Vamos ao epítome. Porque assim, pode ir e curtir. Lembra que são aí, ó? Esse dia é com o curtir, diminui neurozinha. Tinha neurozinha, de maneira extra. Não há tendência que eu comente. Mas sim. Quando esse meu filho de gênero, pode falar de. Não sei, escolar, qual é que vou ver esse time de. E aí, já, se aqui, deve ser de. Nervosinho. Ah, mas. Antes do meu dito aí. Só sou eu. Pois eu cheguei no doente, tá? Je to, aby každý člověk věděl, že v škole pozná zrádu a zrádce. Možná nejhorší lidi, kteří tam můžou být, to jsou trapní hlášky. Všechno, co jste zažili na základní škole, se to bude opakovat znova a znova. Potom už jsem si říkal, kdy už všechno skončí. Máme na to jenom týden. Co Charlotte říká na Steamu, je pravda. Když se na Steam a dokoukejte ho celý, protože tam, co Charlotte řekne, to, co jsem říkal teď. Loutka, což je vždy loutkou. A nezmění se to. Vždycky to tak bude. Jak já už jsem to říkal, nebo jak oni to říkají, bratem. Loutka vždy zůstane loutkou. A tohle si byl. Zaslouží, když se nás může být kým ovládaný. A už jsou ty cigarety, které jsou pro lidi jako lákav. Že, ej, ochucený zůl, to nic nedělá, jo, bum, jeden člověk kolem to chcípnu. Nevezmu za cigarety, vyjde se cigaretem okolo a šemdi. Nemůžeme rádka. Už jako já člověka agresivnějšího, než jsem si myslel. Já už jako poznal. Je to pěkně. Bo to jako nepiju. A nekouřím. Když mi někdo člověk kouřit, řeknu si, že ho mafie mají zabít. A vykuk. A už si řeknu. Moc tak si mě, když bude kouřit celý. Každý den. Kouřit a pít. Židinky, které jsou na srdce špatně. Nikdy nevíte židinky, protože to srdce můj ústemetlý. A to bylo říct, že aha, on byl inženýrky a se co se prostě zastavilo. To jsem ten fakt. Takže takový debilé, který byl inženýrky každý den, můžou cítit na srdce. Pozřešil to ty cigarety, no, doby gomové. 500 odejdou. Srdce ti odejde, takže ty budeš to metr, ej? Tohle se ta ve studii slyšel, zničili jak kouřením cigarety, nebo alkoholem, takže zničit vše, co se za tu celou budovali. Až tu ježdinky. Alkohol, autonehody, vračky, vozím z práce, mačovství.
drinky, such as you, cigarette, beach size. As you eat Asia, to trust our kinds so, and drinky. Tonistonia, I never get. Ale to je něco, co vy neuzumíte ani chemii. Jo? Je to chemická látka, která škodí srdci. A to vy nevíte, že to škodí? Pane, jste určitě tak blbý jako spousta žáků. Takovým těm chytrým, který nekouří, nepijou energy drinky, nepijou alkohol. No. Nepijou. No. I když pijete alkohol jen tak, tak ten alkohol jenom když je nějaká sama, tak jo. To je pohodě. Když jsme gelzeny, tak asi míň alkoholu. Musí to pít vlastně jako jenom když osvětá a nechci to s nějakým to tady přehnat. Jsem se o tom taky měl být jenom o tom alkoholu, takže se na to pojede taky, je to od... Ale jsem se taky na to dělal, že jako je too bad, not tasty a much, ale jsem se... Nic nevykrat, ale jsem se naučil kvůli tomu i video, to už je ksté video, ale musí tady znovu být a znovu zopakovat, že ako je sence. Jen, když se toho kládáte víc, tak zajíte klíčky, klíčová auta, a můžete se dostat i s ním domů, možná co, klíčová domů. Ani tak. Takže se nikam nezavoláte. A se jako dělá to, co dělá. Dostanete kocovinu. Slunčíte někde záchyce. Já už všechno znám. Protože to, co sleduju. Na YouTube. Nikdy jsem nepákal. Nikdy jsem neskoušel. Jako nikdy jsem nekouřil. Tak já jsem si to zkusil a říkal jsem si, že jsem si to už nikdy víc. Co? A pokud ještě něco. Tak steak, myslím, že taky video, ale to bylo video. Pěl já to a na to se je římského, že jo? Že když si dáte jako cigaretu, tak se vám ten to musí třeba zmenší. Vlastně? Má to mínný míč, když bude to koupit. Jenže plíce to taky nedělá moc dobře. Plíce byl úplně černý, prostě černý, a vy zemřete na to, že nemáte dostatek kyslík. Protože máte plíce úplně hajs. To zkoušel i ty Twix, se ty plíce vypadají, když jsou od kouře. No, u těch cigaret, no bum, byče. Protože musí říkat čistý vzduch, žádný kouření, žádný alkohol a žádný energy, který to sice zastaví a zemře. Na to, že jste byli energy, nechci už to říkat, to jsou energy, energetické nápoje, které jsou zakázány na školách. A je druhý důvod, proč? Protože ty učitelé určitě ví, že když já se snou infarkt srdce, že ej, oni zemřeli srdce kvůli tomu, že byly ty nápoje, které jsou škodlivé na srdce. Je na našich školách zakázaný. A je to zakázaný i areálu školy, ale to taky. I to kouření, to kouření těch cigaret, to úfekazují po celé EU. A ještě ty nápady, který to srdce nemá, no, to by se mělo taky zakázat. A je to druhý důvod, že to zakázali. Protože pokud vím, tak některý žáci to furt pijou a říží,
všechny potíže, co to... No i jako nevidíš, že to srdce to nesnáš. Myslíš, že to srdce to je pohodě? Že to pustíš ty typě. Tak každý den i ten nápoj, který on dává psiu, tak tam žádnou si mu nedává, jenom vás to jenom nakopne. Jo? To je jako nakopávač, stejně jako kofein. Jo? A káva by se taky, já myslím, že i, no, káva se pije vždycky ráno, ale pije se, nevím, jak to tam je u kafe, ale myslím, že se to pije míň, než ten energy drink se pije víc než kafe, než mlíko. Nebo čaj. Čaj je aspoň ovoce. No, ovocný čaj je pohodě. Je ale není pohodě pít každý jeden den nápoj, který to srdce nemá rádo. Kdyby se aspoň, kdyby učitelé řekli svým žákům, že hele, tedy ty nápoje, ty chemikálie, jsou škodlivý na srdce a pokud to bude pít každý jeden den, tak vaše srdce se zastaví a už prostě jako srdce jako funguje pořád, jo, a když do toho dáte, tak za všechny ty dny, co si koupíte ty nějaký, tak vaše srdce se co pomalu a jistě bude zastavovat. Když pomalu to bude pumpovat, jo, až nakonec to úplně zastaví, použijte se poslední drink energetický, že jo, bum, teď jste metry, že jde na zemi, jo, učitelé řekl, no, tak tady má to řekl to, jak to má, to prostě celá energetická má, co nemá co, pít. A to bum, zase ještě to schování, že přijíš o všechny pravidla školy a ještě tomu dostal pětku. Dotku s ředitel a ještě tomu ještě poznámky tomu. Nikdy nepíte to, co máte pít. Ani to tam ani není napsaný, že jo, těch složených, že se to má pít, skoro do srdce. Že tohle by není řadit. V běžných obchodách, i ty cigarety není tak vyřadit a nikomu to nepodávat, pokud mu není 18 let. Nie, 18 let. No a to, že mám rád čistý vzduch a že prostě, když jsem doma, tak můžu natočit jakýkoliv videa a mě to bude. Ale koho nejvíc baví je to chodit ven, kouřit. Jsem třeba kamaráda, prostě dvě, nájde si celou kabičku cigarety, tyhle, jako si chůd, tyhle, bum, jeden z nich to, jeden z vašich kamarádů chcípne, zase se chrangu, a to že mám řeknout, vy jste kouřili jednu tady tu kabičku cigaret, kdy to, jako ty píce, to jako píce jsou černý, a vy si ji zvedete v kouře, jak budete metry, tak to vám řeknu i zachránáře, i policejní, že to máte mít. Vy si policejní uvidí, že vám není 18 let, you fucking go to jail. Myslím, že to dělá, že prostě policejní vám dají do, jako, ne do vězení, ale prostě vám řeknou dělat svoji rodinu, kde bylíte a to. No to vypadete policijní autě tam, kde bylíte a bum a už máte kuse, jo, už máte taky kuse z toho. Takže nikdy nekouřit cigarety, ani ty italianské, ty taky chodí policijním. Jsou dvě hlavní cigarety, které jsou škodlivé na plíce. A takže si myslíš, že ty
pokud si nic duchem šeníků neškodí. Zepi, trošku jak svině, každý z toho, když jsem to ucítil jako poprvé, jak jsem říkal, to je sem, tyve, pak jsem se z toho žít usil, jo. Za druhý, nikdy, ani ty normální cigarety, nekoušte, jo. Ty, kteří jsou právě, no asi všechny cigarety jsou různý, zapálit a hodit do koše. Buď to zapálíte, všechny ty krabičky s ten cigaret nebo zapálit a hodíte ten na prde. Good job. A nebo ty krabičky s ten cigaret tam. Je to vyhnete všechny ty krabičky, co tam jsou těch. Vemte a hoďte to do vody. Nebo svážte jenom svýho kamaráda, který kouří cigarety a jenom ty krabičky hodí jenom do tý vody nebo do ohně a on bude ne, to děláš, to celo zaštění prachy. No. A potom mu řekne, že hele, sem k té pizzu jsou duchu černý, už jako duchu černý, jo, od spoda zuzu, od spoda nahoru, takže budeš jako, že nemocný, co to chceš, jo, potom se mi dodá, že vyházejí před chciktem, jo. Pokud to někdo uděláte, bude to skvělý, co jste udělali, zase, že udělali se dupové. Pak mám moc ažte a řekněte mu, že ale ty jako chceš jako zemřít, víš kolik těch cigaret má chemikálie, víš kolik to může schodit těmu stravy, já nic nevíš, ale jako to, že ti jako něco řekne, to jako hodíš za váhu a zemřeš, ale to chceš, ale já bych jsem chceš, jako na o svého kamaráda tím, že budeš kouřák chcípný, že jo? Pojdej se na ty lidi, kteří už kolem toho chcípli, pojdej se na ty obrázky, kteří se na těch cigaretách, tyhle. Tohle s tím může se i tobě, tyhle. Jo? No a hajzlu, krk hajzlu, jo? Čiž nemocnici, tohle jako chce, že by se dopadl s tím, jako tady ty lidi na těch obrázkách. Co na těch obrázkách, to se stalo těm lidem, kteří kouřili. Jsou tam jak mimina, tak i lidi. Mimina a děti. Děti, no, mimina a děti, jakýkoliv lidi. Vy si někdo takhle hneší máte, co se vám stane. Je to jako tři jíždá, bude jako zupořád. A policii. Všichni. Všichni to kouří na policii. Bože, já kouřím. No. Já jako jsem se tam nikoho kdo kouří. Nikoho. Jako. Ani když jako co je být ty energy, tak je to taky škodlivý na srdce, že jo. To určitě taky jako, i určitě řekl, že to škodí na srdce a že to srdce nemá rádo, že může zůstat u srdce. A že děláte kombinaci cigarety, energiáky, tak pice jako černý, jo, srdce se nám zastaví a zemře. Máte zastavu srdce. A tohle chcete? Tohle vaše chcete, aby vy prostě se chcí pravit. Jo? To je lidi, kteří jako nesnášíte ten svět, že jsou ze svýma života a končit, ukončit život. Tak potom to dělá. A vy to děláte pár dní. No a ten život když je před sebou a fůj, co dělali sobě metrý dřív, než a vzor je stáří. Jste pěkně dívali. Jako ta cigareta je to, když máte ten celý život a to jako bíhá. Jedna, druhá, tři, čtyři, pát. Ty, to je to, co je ty krabičce, co je váš. No, ty cigarety mám, ty cigarety jako váš život a rychle to utíká. Počkej si, váš život jde dů. Vy zemřete. Mám to i bylé
Ei, Petio? Hele? On to bude. Už když kouříte, tak on to bude 11. Vlastně, si říkají jako celý život? Bum. Pak se mi zraší? Bum. Po těch všech cigaretách, tak zemřete, tak nevím, bude 20. Možná ještě dřív. Jo. A to tohle dále to zboží. Každý, který kouřil, ten zemřel buď ve 17 letech, nebo 18 letech, nebo ve 40 letech. Jo, a to je fakt padlo. Zboží, on to bylo i to, kolik vám je. Kolik vám je let a to už je pro mě méně než 18. Zemřete dřív, jo. Na to je fakt pozor. Můžete přijít, kdyby se jako můžu učinat jako vyšet, jo, když jako je každý ten den. Teď jsem jako těch entřiďáků. A je to chvíli, protože to stává se prostě, když přijete co jeden ten, tak prostě tu puku nechám ty vole dít. No už to by každý den musel. Já se jako vypijem, vyvystřel se nejpijem ztrátit, či jako po těch částech, že znechá ten zbytek na přestávku i pět puku, pak ke konci si to celý pijete. Ne, kurva. A ne, že si to vypijete hned a bum, a už ten, už můžete dýchat, už můžete ani být. Takhle se nedostaví na všechny ty částice prstu, jo, nedostane se všude, ale myslím si, že to je úplně pořád, když pijete energy drinky, ty energy drinky, co už škodují na srdce, nebo vole. A že ještě ty cigarety, to je kombo, ty vole. Když zemřete, na když se vám odejde do srdce, vám odejde a co to? Nikdo vám nepomůže. To za prvý. A za druhý, pokud bude dělat každý den, každý jeden den to bude dělat, tak kdo tak se nedožijete ani 30 let, 20 let, 20 let. Ani se nedožijete ani se vlastní smrti. Vy jsem to řekl, že se nedožijete jako 80 let. Vy zemřete dřív. A to si už neuvědomujete, jo? To si už neuvědomujete, že vy chcete dřív. A co teď? Jo? Co s vámi ten člověk s vámi udělá? Prostě za policii, ještě tomu, protože pokud jako policii tam přijel a zjistí, že aha, tak ten není plnoletej, no to pryč. A pryč. Takže vázejí pryč. Prostě vás prostě nikam dá. Jako co mají policii dělat? A zakráři? Už policii tím zakráři, že jo, není pilotej a pojďte se nejenom zemře, ale. Tak oni ty zakráři zjistí, že aha, Kev nikam nešla. Co se zastavil? Police jsou černý. A co teď? Co máte dělat teď? Nic. Určitě budu nasraný na vás, jste cípli, jo? Takže na tohle je velký pozor, protože když je nesnáší, když je dítě kouří, pije edženky, a ještě tomu pije jako.
Někde jde, je to zakázaný úplně. Někdy rodiče s tím jako souhlasím, že rodiče jsou taky dementní a nechají se dítě chcípnout. Nebo je na to, že je můj bratr chcípnul, že jo, to každý zná. Je můj bratr chcípnul kvůli tomu, že moje matka a byla docela sobí, ale na to můžu říct. A je to se to, myslím, že jinou člověka, pak to si jenom snesl. Patřejný mast. Jen spolucí mist. Takže jsem řekl, když jsem měl třiťáku, jo. To jsem byl pilách a my jsme měli třiťáky. Jen z nich řekl, že já. A řekl jsem to díku, že věřím, že... No a pak jsem se jen kusem se kusem vlastně a mistři už jako ví, že aha, to může být i špat, jo, tak mistři ví, co dělají dobře a já budu vlastně na vátkách, aby se... No, jenže nic na těch vátkách ani nevidí to, že... Už jí nemožgají, a tady no, se jsem to řekl. Mě už je nezabrání. Co jsem ještě dodal? Asi už jinde. Přichá bejt a... Oba to skvělý a... Uvidíme. Uvidíme, co se dá ještě dělat, ale asi... Asi už ne. To by bylo celý. Asi. Ne, nevím, jestli něco chci dodat, ale asi už je to všechno. Proto já prostě říkám, že jako je špatný, a že cigarety a energiáky jsou škodlivý a že to jenom musí pít a nej, za to zastej ty vole, nepít to ty vole. Prostě někteří lidi na to ale nebylo odhodno. Co se na co lidi dělat, no? A mi učitel, když vám to pořád říká, že nepít to, je to škodlivý a to je srdce, ty vole. Cigarety taky jsou škodlivý na plíce a chci jako zemřít, jo. Ne, aspoň, že jako určitě mají tohle to vlajem, jako stejně jako. Takže u něco vyšuje zatím. Čus. Tomorrow is